Ahojky, já vás vítám u mého dalšího videa. A dneska se mnou půjdete na procházku. A mám v plánu i vyfotit pár foteček. Ale ne sebe. A jde auto. Pár foteček, nějakých hezkých autíček. Takže tak, no. A vzala jsem si 66 korun, přesně napočítaných na 2 věci, které si chci koupit. 66 korun na 2 věci je docela dost. Ale to je mi celkem jedno. Počkat. Je hodně. Dobrá. Tak já se vám ozvu, až uvidím nějaký hezký, zajímavý autíčko. Mám tohle. Hezký, že? To druhý taky, ale jakože nejde moc vidět. A prostě, že jo, je to jako soukromý pozemek, takže tam prostě nemůžeme tak přijít a vyfotit se ho, takže mám smůlu. Ale třeba po cestě ještě uvidím nějaký další. Doufám. Pořád mi tady v kapsi cinkají ty penízky, ale prostě nevím, jak je jinak jako dát, aby necinkaly, takže prostě to budu muset přežít. Jo. Guys. Mám další klenot. Být z chudého kraje je nevýhoda, protože tady není tak moc z těch nádherných autíček, protože nikdo nemá prostě penízky na hezký auta. Jakože někteří mají, ale prostě si je nechtějí koupit, chápeme. Guys. Na jednom místě nebyly, a tady je, takže dobrý je to. Jede auto, ale mám další. Takže prostě počkám, až přijde z auta a vyfotím si to. I když je to brána, ale prostě i tak si to vyfotím. Kdyby to auto taky jelo. Bro. Mám fotečky. No. Ale to jsou asi všechny. Nebo jakože myslím se to, protože já jsem jich tady jako víc nikdy neviděla. Jakože asi moc nevidíte, ale to je jedno. A viděla jsem další 2. Ale jeden borec jel v rychlosti světla a druhý borec prostě jako tam stál. A ten problém je ten, že tam stál. A ještě za ním přišel ještě jeden borec. Takže jsem prostě neměla ty koule na to si to prostě vyfotit. Stává se. Ale jo, koupila jsem si... Ano, tohle mě stalo těch 66 korun.
nevadí, stává se. Ale já to miluju, takže prostě mě nechte být, jo? Doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ne, tak z toho jsem se nedokoukali, pokud jo, tak dejte like a odběr a můžete napsat nějaký milý komentář. Ahoj.